Tak jo, Dolní Morava, poženem to nahoru. Luky, poženem. Poženem. Aby jsme nehnali něco jiného taky. Ty kriple! A ty tam neskutečnou bídu helmě, ty vole. A zase. Pokračujeme přes rašeliniště. Dáme na kraličák. To je ono, no, tady. Já-di-da-di-da-di-da! Jdeme. Jo? Seš? Ty. My vám ty medaile přivezem. A tamhle už pak dole nevím, vole. Já to dál, hoši! Yes! Jo! Co? Nemůžeme kolem těch lidí takhle lítat. Roztančené léto. Juknu? Čeku. Ale hoši, tady já nevím, já to nechci prorazit, já nemám duši. Ty vole, tady to je o proražení jak dělaný. A ti neujebem zbytečně výškový metry, viď? Ano. To tady vypadá. No, taky. No. Ale. Nebudem to asi. O! Do piče! Jsem si usral. Hlavně, že to je romantický. Největší průserů předchází největší veselí. Open. Ty vole. Vole, co to máš za stopu? Krámo! Krámo.
Dobrý. Jseš v poho? Jo, dostal jsem dnes, ještě jsem měl helmu, klíče a brejle. Fakt jo? Tak já si je nasadím. Kde se nahul ten strom, ne ty vole? Ale... Jsi dobrý? Jo, se mi zapíchlo. Koná, ona přejede všechno, tady je ta 20. Tady mi zapadlo prostě... kolo do toho, do piče. Kdyby... Výmluvy jsou jak díry do prdele, každý má jen tu svoji. Pojď, proč mi tím dělat? Pojď, Marťas, pojď. Jo! Pičo! Zacrakni se, kurva! Jest klepáč. Ale hovno. Tak se píče, jedu. Práce se zbíječkou. Tak to jsem si nevybral, pane Jirík.
Ježiš, kolik to je. Píčo. Dar? Co je? Nevím, beru mě křeče, pomrdal mě klacek úplně všude.